soutěž o nejlepšího zpěváka roku. Tam se toho největšího dementa. Já o kokota. Takže tento ročník vyhrává. Teď bude chvilka nabit. Takže, co? Dělejte, už to řekněte vy kokota. Dělejte. Další chvilka napětí začne za chvíli. Je to známý? Je to můj velký kámoš. Zabiják Chobotnice. Tada! Jo, vyhrál jsem, úzre. Jo, kokote, děkuji ti, že jsi taky idiotský a posral se. Jo, hihihi, takže všichni buďte sticha, prosím, děkuji, demente. Co mi říkal ten červený dement, já jsem vůbec neposlouchal, myslím tady to. Ano, vypadněl co ty kokote. Cože, proč? Ty nejsi nejlepší zpěvák roku. Nejsem? Vlastně ne? Ne. A co? Ne, ty jsi to tady posral. Ach jo. A co? Vypadni odsad, ty nejsi nejlepší zpěvák roku. Aha. Tak čau. Můj vypadnu. Takový malý idioti jako ty, nebo takový malý děcka, můžou být jenom tak akorát nejlepším kidem roku. A na to ty ani nemáš. A co? Ne, Justin Bieber je teplejší než ty. Tak, ahoj chlapče. Můžeš přijít třeba za takových 20, 30. Ne, to ne. Tak 40. Ne, to taky ne. 50, 60, 70. Jo, to bude ono. Ne, drž huby. Spaň bobe. Musím ti to vzít. Takhle. Roku můžu být jenom ty hodně teplý. A taky i hodně starý. Aha, tak jo, to. Ten dement. Chvilka smutku. Allah Akbar, SpongeBob. Co je? Striptease. Já jsem nahej. Allah Akbar.